baru, na židlice sedí ožralý chlap a říká tomu barmanovi, he, namícháš mě, dáš mě. Jeden džin, jeden vaječný koňák, dvě deci bílýho, dvě deci červenýho, trochu vermu, jeden fernečtok, trochu džinu, trochu kečupu, trochu pepře, tabasko, zamíchej to. Barman jako to zamíchá, ten mu to naleje, chlap to pije, ojde, nus. A ten stejný, ještě ožralejší chlap kouká na ně, pavo, jsem ty vole, co piješ? Co je dobrý na péro? Jo, ano, neudějte mi tohle to samý, jenže dvojitýho. Neudějte, dvojitýho. Tak ten mu tam dá zase gin, no prostě, jak jsem říkal, všechny tyhle ty kořelky, kečup, zamíchá to. Naleje mu to, ten chlap se napije, ten druhej ožralý. Ježíš, to je hnus. Ježíš, to mi bude zase tři dny zle. Půj, to je sajraj, já jsem takovej kreten. Proč já to piju? Vždyť já vlastně ani nikomu nepíšu.